Tě balí, vole. Ty vole. Oh, no scope. No jo. Ne. Halo, to se teleportl mě, nebo je vám? Master Sun Ninja. Aha, co řekneš? Děkuju, Jirko, zabil mě z Ačka. They talk about my one taps. Nazar, Nazar, Nazar. Nemůžu to vykřít po vás, protože pak mi dostal ban. Jak to už nový matchmaking? Hitler? Já jsem tě nechtěl do hlavy, vole. Jej, však ty jsi říkal, že já jsem Vena. Kde je okno a zasaj ten dole. Čekej, přebím, čekej, potřebuji soustředit se. Teď to vyhraju, dívej se na ice.